Vážení diváci, vítám vás při sledování dalšího dílu pořadu Skrytý potenciál. Dnes se seznámíme s úspěšným podnikatelem, který se do našeho pořadu přihlásil, protože mu v životě chybí něco důležitého. Jan Milfajt a tým odborníků pomáhají hledat skrytý potenciál jednomu z diváků, kteří se přihlásili na výzvu České televize. Honzův start do života nebyl zrovna lehký. Od narození vyrůstal v dětském domově. Dnes je úspěšný muž, podnikatel, partner a otec tří dětí. Chtěl by mít více času pro svou rodinu a lépe vyjádřit lásku svým blízkým. Uvědomuje si, že byl často osamělý a naučil se skrývat své emoce. Jak Honzu vedla psycholožka a coach? Jaké jsou jeho silné stránky? Podívejme se, jaká doporučení mu předá náš dnešní host, psychiatr Cyril Hešel. V dnešním pořadu budeme řešit, jak si udělat více času na rodinu při velkém pracovním vytížení. Moje jméno je Honza Lačňák, je mi 44 let, jsem z Hronína a v současné době podnikám ve finančnictví a bankovnictví. Nejvíc si na Honzovi vážím to, že ne pro něj není odpověď. To znamená, on má prostě obrovský tah na bránu a když je nějaký problém, tak se ho snaží vyřešit prostě a jde do toho naplno. Co já vím, tak jsem v podstatě od narození byl do 3 let v kojeneckém ústavu a potom v dětském domově. Trpěl tím, že nebyl v rodině. Maminka nebyla mentálně na takové úrovni, aby mohla vlastně mě plnohodnotně vychovávat. Honzik spával v pokleku, loktíčkama opřený. Tímto způsobem, s palečkem v puse. Tomu trvalo, než šel do první třídy. Moje matka to také měla jednoduché. Byla vychovávána jako schovanka. Žila ve chlévě mezi dobytkem a až prostě jednoho dne jí našli ženicha. Honza, jak bych se vyjádřila, dalo by se říct, že byl hloupý. Jo. Vůbec se u něho neprojevovalo nějaké nadání. Svého otce vůbec neznám, znám jenom z fotky a z vyprávění. A bylo tam několik křivd, kdy paní ředitelka ho poslala na prázdniny k mamince. On zase vrátil v šoku. Byla tam hliněná podlaha, v lednici prostě byly plesnivé potraviny, kočky se válely prostě po stole a všude takový smrad a špína zatuchlé. Možná i to ho tvarovalo k něčemu, že by nechtěl, aby se něco podobného opakovalo třeba na jeho dětech. Nebo... Nakonec jsem ještě ten den vycestoval zpátky do domova a úplně si pamatuju, jak jsem šel prostě ulicí do toho domova a ředitelka s noční vychovatelkou stáli v okně a smáli se mě, že prostě uběhlo pár hodin a já se vracím zpátky. Tak to bylo pro mě takový dost krutý zážitek. Vyšel ze základní školy se štvérkama, tak jsem čekala, že bude pokračovat v takovém nějakém průměru. A najednou jsem změnil prostředí, dostal jsem se na hornické učiliště a tam jsem prostě měl prospěch z vyznamenání. Když vyhlašovali nejlepší žáky, tak vyhlásili Honzu Lačňáka. Já jsem nemohla ještě s tím ani dýchat. Toto je moje nejoblíbenější teta, která se o nás v dětském domově, o nás, o všechny děcka bojovala, rvala a díky ní umím to, co umím a jsem tam, kde jsem. Když jsem poznal manželku, tak jsem vlastně pokračoval a 98 jsem vlastně odmaturoval. To bylo rovněž taky s vyznamenáním. No a pak, aby to nebylo málo, tak v roce 2012 jsem si dodělal bakalářské studium. Rozhodl jsem se, že budu ještě pokračovat magisterským studiem, takže ještě se studiem nekončím.
Já si na svém taťkovi nejvíc cením, že je pracovitý, že to v životě dotáhl hodně daleko, i když to měl v životě těžké. Můj pracovní den končí někdy v 8, někdy v 10 hodin večer. Jsou i období, kdy mám takzvanou noční, jo, že jedu vlastně non-stop. Má velké srdce a to srdce dává i do toho svého podnikání, do těch svých obchodních případů, ale přijde mně někdy, že až neuměrně. Moji klienti, když prostě mi svěří nějaký svůj podnikatelský záměr, tak ví, že se můžou 100% spolehnout na to, že to prostě dopadne. Jo, protože bojuju, jak kdyby to byl můj vlastní projekt. Mnohdy možná těho klienti dostávají vyšší standard než jeho vlastní děti. Jako. Jsem schopný poradit hned klidně i tři varianty řešení, ale u sebe, u samého je to prostě komplikovaný. Takže určitě tohle bych chtěl zmínit. Mám to o to složitější, že vlastně v domově jsem byl prostě vychovávaný prostě jinak a toto všechno mě musela moje manželka vlastně učit slovo mít rád, vlastně jaký to má význam a co to přesně znamená. Asi pod tíhou těch všech starostí a toho všeho, co má zařizovat, tak trošku u něho stoupá i nervozita, taková trošku výbušnost, jo? Takže potom už stačí jenom trošku, ale my jsme ti koneční, kteří to pak skytají. Jo? Co si od pořadu Skrytý potenciál slibuju? Především to, že změním svoje časové plánování a získám více času pro rodinu a taky sám pro sebe. Najde Honza čas pro sebe a svoji rodinu? To uvidíme za několik měsíců spolupráce s naším týmem odborníků v čele s koučem Heřmanem Čadělem. Náš hrdina Honza pracuje se svým koučem a já ve studiu vítám světově uznávaného psychiatra profesora Cyrila Hešla. Dobrý večer. Cyrile, ty jsi k velké mé radosti vyplnil test na silné stránky a jedna, která ti tam vyšla, je cit pro vztahy. Jak moc to využíváš, ať už v rodinném nebo pracovním životě? No, to se náhodou docela hodí. Nechme teď stranou, jestli je to něco, co má člověk vrozeno nebo co se při vrůstání do společnosti naučí, ale souvisí to s komunikací a v takových povoláních, jako je učitelské, a tím, že učíme na medicíně, tak jsme vlastně taky trochu učitelé. A natož pak v takové disciplině, jako je třeba psychiatrie, která je z velké části o mezilidských vztazích, se komunikace hodí a určitě se hodí ještě v mnoha dalších povoláních. Čili to je něco, co se využít dá. Notabene dotazník na silné stránky vřele každému doporučuju, protože to posiluje ego a narcismus, protože tam vlastně vychází samý příjemné věci. Přesně tak, tady jsou dobré zprávy a ještě lepší. Já bych se tě zeptal na jednu věc. Proč vlastně my děláme většinou věci, které nám jdou dobře a necháváme ty věci, které jsou sice na jedné straně důležité strašně moc pro nás, ale je to přece jenom trošičku výzva, tak to pořád oddalujeme. Tohle to začíná už v dětství při výchově malých dětí, kdy ten největší důraz by se měl klást na to, aby to, co se to dítě učí, byla, jak ty říkáš, výzva, nebo angličtině říkají challenge, to znamená, aby ho vzrušovalo to, že je to něco navíc, co ještě neumí, ale nesmí to být moc. Ve chvíli, kdy to dítě vychováváme tak, že ono to vzdává, tak ho vlastně deprimujeme a utváříme tu osobnost do poměrně negativního obrazu sebe sama, protože při každém neúspěchu si jenom potvrzuje, ujišťuje se v tom, že je pravda, že je neschopný, že to nezvládne a tak dále. Zatímco, když se tahne jako na gumě cestou těch úkolů, které jsou zvládnutelné, tak se utváří do obrazu určitého sebevědomí, jistoty, chutí jít dál, učit se. No a teď ten problém je v tom, že každý jsme trošku na něco jiného, takže když takhle po cestou těch snažších úkolů respektujeme vlohy toho dotyčného, tak on se dostává třeba tam, kde ho ty rodiče nechtějí mít. Že jo? Prostě chtějí mít slavného chemika nebo nositele Nobelovy ceny a on pořád jenom na ten fotbal nebo je bubeník v rockový kapele. A teď co s tím? A jak to bylo v tvém případě? Jak dovolil si dětem jít za hlasem svého srdce nebo se si snažil nějak?
Já nevím, jaký na to názor mají oni, protože jedna z dalších pravd je, že rodiče mají naprosto zkreslený představy o tom, co si myslejí ty děti. Že? Z mého pohledu, jak já to vidím, žili v tolerantním prostředí, protože já se musím přiznat k tomu dneska už bez mučení, že já jsem ani přesně nevěděl, do kterých chodí třídy, protože na ty třídní schůzky chodila když tak manželka. A ani jsem přesně nevěděl, jak na tom jsou, protože hlášky, že by propadaly, to jsem neměl. A to ostatní mě víceméně nezajímalo, dokud to tak všechno v rodině jak fungovalo. Jsem se spíš staral o to, aby nebyli nějak moc nemocný. A taky jsem nebyl moc doma. Čili oni vyrůstali v liberálním prostředí. Cyrile, já ti prozatím děkuji. A my se podíváme, co si po konzultaci s psycholožkou Simonou Weiss uvědomil Honza. Honzo, já jsem moc ráda, že jsem tě směla poznat a velice mě inspiruje tvůj příběh, všechno, co jsi dokázal, všechen ten úspěch, který máš, ale i rodinu. Kdyby si teďka mohl ještě divákům něco takový to úplně to nejdůležitější, tu jednu myšlenku největší předat dál, tak co si myslíš, že ti teď nejvíc by mohlo pomoct? Já jsem doposud ani nějak neočekával, nebo předpokládal, že bych měl mít k sobě ještě nějakou sílu asistentku nebo asistenta, který mě prostě bude pomáhat, že moje slabá stránka je ta administrativa a vlastně ta byrokracie, která mě užírá a utápí a že se to dá vlastně vyřešit jednoduchým způsobem, že si najdu k sobě někoho, kdo prostě mi to bude pomáhat zpracovávat. No zvlášť, když se nutíš do něčeho, co vůbec není jako tvoje vlastní podstata. Já si myslím, v dnešní době opravdu taková ta autenticita, co jsem já a to, co umím a opravdu tomu se věnovat a ne se tlačit do něčeho, co tě nebaví, na čem nemáš radost a jsou lidi, kteří to dělají rádi. Honza? Ano. Ahoj Honzo, Mark. Ahoj, těším, ahoj, čau. Já mám velikou radost, že jsi vybral mě. Já jsem taky rád, já jsem hodně o tobě slyšel a... OK, pojďme sednout a popovídáme. Marku, já jsem si tě vybral jako kauče právě proto, že jsi z praxe biznisu, která mě hodně zajímá a taky proto, že to je moje splněné přání. Honza, nehledá teďka to, co většina lidí, když přicházejí na takovouhle poradu, to znamená partnera, lásku nebo jak vydělat peníze, nějaký profesní uplatnění. Honza tohle obojí má. To, co Honza teďka hledá, je ta vnitřní radost, aby, když už si užívá všechny ty radosti života, tak aby teďka to cítil i vevnitř. A ještě bych ti ráda připomněla, až bude příště film, který tě dojme, tak co budeš dělat? Budeš utíkat? Nebo co uděláš? Je pravdou to, že jsi mě naučila se emocím nevyhýbat, ale naopak jít jim naproti. Takže příště neuteču na záchodě malý kluk a nebudu plakat na záchodě, ale půjdu do obětí své manželky a ty emoce prostě pustím ven. Budu se cítit potom víc šťastný, veselý, spokojený. Když tam ty emoce nejsou vůbec, nemají prostor, tak pak je těžký cítit i tu hlubokou lásku. Takže já si myslím, že tím i by mohlo se prohloubit, protože to bylo taky jedno z tvých přání, ještě o hodně víc prohloubit ten krásný vztah, který už máte. Souhlasím. No, super. Tak jo, moc ti děkuji, Honzo, bylo to. Moc se těším ještě i na další spolupráci a přeju všechno nejlepší. Já se taky moc těším. Tak, děkuji. Já dnes udělám výjimku a odhalím jednu silnou stránku našeho hrdiny už teď. A to je cit pro vztahy. On má tuhle silnou stránku, na druhou stranu ale ten cit neumí projevit. Není to v rozporu? No to nemusí být v rozporu, protože osobnost je utvářena pod vlivem mnoha různých sil a činitelů a ty zrovna v jeho případě, jak bylo vidět, byly paradoxní už od samého začátku, protože jedním z předpokladů dobrých vztahů nebo smyslu pro vztahy je určitá extroverze a komunikativnost. To je podmínka, která je téměř nudná, ale není dostačující. A když k tomu přijde chybění těch identifikačních vzorů, chybění otce, chybění té primární vazby na matku, od které byl vlastně od útlého dětství odstřižen, tak vidíte, že ty činitele tady byli už v rozporu hned od samého začátku při utváření té osobnosti, takže ten výsledek může být jistý paradox, který znamená, že jste sice komunikativní, ale že zároveň v té oblasti máte problémy. Emoční inteligence opět, ve školách se o tom skoro nikdo nic nedozví, měří se ta tradiční inteligence, přitom ta emoční je v životě velmi důležitá. No to je taky mimochodem jeden z důvodů, proč úspěch ve škole ještě neznamená úspěch v životě a obráceně, což nakonec bylo zase vidět na tomhletom příkladě. Ze začátku ta základní škola to vypadalo na téměř katastrofu.
a musí k tomu přijít nové okolnosti, včetně mezilidských vztahů, prostředí, do kterého se dostanu, to bylo to hornické učiliště, tedy jiný kontext, který najednou dá vyniknout jiným zdatnostem, než jenom pouhé známkování podle počtu chyb v diktátu nebo špatně spočítaných příkladů. Pak se můžeme dočkat takových paradoxů, že někdo je velmistr v šachu nebo v matematické olympiádě a neumí si ani koupit jízdenku do Turnova. A naopak jsou jedinci ve škole krajně neúspěšní a pak v životě, když jedou v tom otevřeném Jaguaru a potkají toho svého profesora matematiky na křižovatce a on jim říká, jej, Nováku, vy jste propadal, jak jste takový úspěšný teď. A on říká, ale pane profesore, že jo, já za 100 koupím, za 200 prodám, mě to 1% stačí. A co nám o Honzovi řekne jeho kouč Heřman Čadil? Honzo, vy jste za mnou přišel s tím, že chcete řešit time management. Čas se svojí rodinou, s dětmi, více času na své hobby. Když jsme se pustili do té spolupráce, tak jsme v zápěti odkryli, že problémem není primárně time management, ale možná to, co vy vlastně chcete, co očekáváte, co si přejete. A to, jak to říkáte, jak to předkládáte druhým lidem. Není to nic nového, protože 96% klientů přijde s určitou palčivou botou, která je tlačí a v zápětí se dopracujeme, že problém je úplně někde jinde. To, co jsme vlastně spolu odkryli, je umění jasně říct si, co chci. My jsme vycházeli z modelu tzv. Transakční analýzy a přišli jsme k tomu, což dělá většina lidí, týká se to částečně i mě, dneska už doufám, že méně, ale celé řady dalších lidí určitě ano, že se pohybujete buď to v modelu rodiče nebo dítěte, ale nejste v dospělém. Dospělí jasně umí říct si, co chci, co potřebuji od ostatních. Vy jste často říkal, musím udělat, musím zvládnout, musím. To je obrovský tlak, jsou tam velmi silné emoce. Pak jste skočil do role dítěte, měl bych udělat. Chtělo by to, ono by to chtělo. Pasivita, rodiče agresivita. Když to ta skutečná asertivita a dospělost vychází právě z té roviny toho dospělého, který říká jasně, co chci. Přestaňte druhým vyhovovat a snažit se žít podle ostatních, aby vás měli rádi. Je to jejich věc, jestli budou nebo ne. Vy si to nastavte tak, jak vy potřebujete, jak chcete. A ostatní to buď budou akceptovat, anebo si půjdou jinou cestou. To už je na vás. Takže každopádně držím palce, aby se vám podařilo vystoupit z vaší komfortní zóny. Nevyhovoval jste. Do zóny svobody. A vystupte do zóny svobody. Cyrile, náš hrdina Jan Lačňák. Těší mě. Dobrý večer. Dobrý večer. Tak Honzo, teď máte unikátní šanci položit otázku jednomu z nejlepších psychiatrů na světě, tak to využijte. Pane doktore, proč mám používat emoce a co mi vůbec přinesou? To je otázka, která je trošku zapeklitá, protože určitě jste si všiml, že na jednu stranu se klade velký důraz na to, abychom se nebáli své emoce odžít. A na druhou stranu se nám celý život zdůrazňuje, že se máme chovat racionálně, že máme mít emoce pod kontrolou, čili to, co se musíme učit, je ne emoce nekontrolovat nebo kontrolovat, ale volit, kdy zapnout tu strategii a kdy tu druhou. Honzo, i profesor Heschel vám řekl, jaký máte skvělý potenciál. Využijete ho nějak v dalších projektech, abyste pomohli ostatním lidem? Určitě ano. Moje účast v pořadu Skrytý potenciál nekončí. Moje přání je uskutečnit jednoho nebo dva další lidi k tomu, aby mohli vyrůstat profesně u nějaké úspěšné nebo významné osobnosti. Takže koučování v podstatě dětí z dětského domova. Ano, děti nebo vůbec mládež, ať už z dětských domovů nebo z rozvrácených rodin, tak si myslím, že to potřebují nejvíce. Ani peníze, ani materiální statky, ale právě to koučování, naučení, nastavení na cestu další vlastně životní etapy. Cyrile, my se s tebou rozloučíme. Díky moc za krásné povídání. Já ti přeju hodně úspěchu, ale ty úspěšný jsi, ale taky obrovský kopec štěstí, protože jak jsi řekl, to je v životě důležité. Měj se moc hezky a někdy nashledanou. Nashledanou a Honzovi přeju, aby se mu pomáhat jiným dařilo, protože vlastně, když už člověk sám dosáhne, čeho chtěl, tak nejvíc uspokojení mu přinese, když může najednou pomáhat druhým a vidí, že to, co se mu od někud dostalo, předává dál a vám se to povede. Děkuju moc.
Honzo, jak se vám líbila spolupráce s našimi odborníky a co pro vás té spolupráce bylo nejcennější? V první řadě to, že jsem měl možnost zastavit se spolu s odborníky, popřemýšlet a ujasnit si, co vlastně chci a jakým způsobem moje životní cesta bude pokračovat dál. Když to dám do příkladu, tak já jsem si donedávna připadal jak rozjetý vlak a stál jsem prostě soukolí, přivedl jsem si soukolí prostě nějaké mašiny. A teď se mi poprvé podařilo ten vlak zastavit a vlastně popřemýšlet o tom, jakou cestou chci jet a dneska si připadám, že už ten vlak řídím já a dělám to, co chci. No a co v tom vlaku, tedy Jan Lačňák, ve vašem životě budete dělat jinak teďka? Začnu dělat to, že budu delegovat úkoly. Teď v úterý, co jsme měli poradu, tak jsem už konkrétně zadával úkoly. Zjistil jsem, že najednou to prostě jde. Oznámil jsem svému týmu, že k sobě si hledám ještě asistenta, asistentku, který mi prostě bude pomáhat s tou mojí prací, protože já vnímám svoji činnost jako kreativní, jako tvůrčí. A chtěl bych prostě do toho týmu přinést tady tu kreativitu. A to bylo na té pracovní části a na té soukromé rodinné. V první řadě vnímám obrovskou výhru to, že jsem dokázal si manželku začlenit do svého diáře, že prostě už práce není 90%, ale už jenom pouze 60% a umožnil jsem manželce, aby i ona sama měla čas na sebe a nemusela se věnovat jenom rodině. Teď bych se chtěl zeptat já vás, jaký máte vztah k pozitivnímu myšlení a jaký je vlastně váš smysl života? Cokoliv jsem v životě dokázal, tak byl 10% Jan Milfajt a 90% lidé, s kterými jsem měl tu čest pracovat. Proč to tak je? Protože jsem se snažil odemykat jejich potenciál právě prostřednictvím pozitivní psychologie silných stránek. A on je velký rozdíl, Honzo, mezi tím, když je někdo manažer a když je lídr. Manažer ty silné stránky u lidí najde a vidí je, ale lídr udělá to, že ty silné stránky dá dohromady, protože vaše silné stránky jsou moje slabiny a naopak. Takže je komplementárně dá dohromady a ještě všechny ty týmové hráče postaví na stejnou platformu, které se někdy říká vize v biznisu, ve sportu, vůle po vítězství. Dám vám jeden příklad. Anglický fotbalový tým je tým hvězd, ale není to hvězdný tým, protože má manažera. Zatímco německý fotbalový tým týmem hvězd není, to jsou dobří hráči, ale nejsou to superhvězdy, ale je to hvězdný tým. Protože tam to funguje tak, jeden za všechny, všichni za Německo. A takhle by to mělo vlastně fungovat i v jakékoliv firmě. Protože my jako lidé, pokud podle mého soudu chceme naplnit ten smysl života, tak ho musíme najít. A to je vlastně i o tom našem pořadu hledání skrytého potenciálu. Ale Honzo, já vám chci říct ještě něco jiného. A budu hodně osobní teďka. Já jsem ten váš příběh poprvé sledoval na počítači, když jsem letěl do Ameriky a úplně upřímně se přiznám, že jsem měl slzy v očích, jako asi mělo hodně diváků dnes při sledování toho příběhu. Protože život se s váma nemazlil a přesto to, co jste dokázal, prostě klobouk dolů. To je něco fantastického. Jenomže Honzo, nikdy není tak, aby nemohlo být ještě lépe. Tak se pojďme podívat, jestli to souhlasí s tím testem silných stránek. Strategický znamená to, že vy najdete cestu a pořád se ptáte, to souvisí s tím, co jste řekl, že hledáte několik řešení, najednou vy se pořád ptáte, a co když, a co když, a co když. Je to tak. Ano. Test silných stránek nelže. To další je akční. Vy to prostě umíte rozpumpovat, nejenom sám sebe, ale i lidi okolo vás. Třetí silnou stránkou je komunikativní a to je prostě na vás vidět a bylo to konec konců vidět i v tom medailonku. Udržujte si ji, protože komunikace je důležitá v mezilidských vztazích. Tou další silnou stránkou je předvídavý a to je opět někdo, kdo vidí do budoucna, ale současně se částečně i umí poučit z historie a tu historii si do budoucna promítnout. No a tou poslední silnou stránkou je cit pro vztahy.
A to jsme řešili i v tom medailonku a řešil jste to vlastně i svým koučem. Vidíte se v té pětici? Vidím. A teďka se podíváme, jak v té vaší konkrétní životní situaci tyto silné stránky použít. Tak vidíme, že co se týče vlivu na ostatní lidi, budování vztahu, strategického myšlení, tam máme dobré vybavení, tady nám trošičku chybí ta realizace. Proto s vámi souhlasím, že jste si našel asistenta, asistentku, s kterými budete pracovat. Takže když se podíváme teďka na to, které silné stránky vy můžete dobře využít vlastně v tom vašem tahu na branku, v tom konání, tak je to určitě strategický a akční dohromady. Co se týče vůbec jaksi naplánování té budoucnosti, jak jsem říkal, věci můžou být ještě lepší, tak je to určitě dvojice komunikativní a předvídavý. A cit pro vztahy, vy ty vztahy nejenom dobře navazujete, ale jdete i do hloubky, ty vztahy prohlubujete. No a tou poslední, a tam jste si částečně už odpověděl, co bych vám já navrh, je to, mějte prostě svůj diář, kde bude mít rodina pevné místo a přesto nejede vlak. Já jsem si to taky takhle zavedl a nechtějte se dostat do takových situací, v kterých jsem byl já jednoho krásného dne, když naše dcera byla ještě malá, tak za mnou přišla a řekla mě, tatínku, já teďka budu ve dne spát, abych si s tebou mohla v noci hrát. A to teda byl velký budíček v mém životě. A hodně jsem se změnil. Neříkám, že jsem nejlepší otec na světě, ale myslím, že od té doby dávám jasnou prioritu správným věcem. Líbí se vám to? Mně se to líbí, určitě. Honzo, ještě tady máme jednu věc, a to je tradice už. A to sice knihu našeho pořadu Skrytý potenciál, knihu pro život, kde máte návod všech odborníků, s kterými jste pracoval, jak dál. Máte tam všechny silné stránky, jak je využívat. Máte tam i nějaká věnování od nich a dopisy. Máte tam i některá doporučení ode mě. Takže kniha je vaše. Bude vám připomínat nejenom tenhle ten pořad, ale i to, abyste v té cestě, na které jste se vydal, dál pokračoval. Protože vy jste velmi dobrý, ale můžete být vynikající. Já vám moc chci poděkovat a chci vám poděkovat za spolupráci, která byla výtečná. V dnešním díle jsme viděli, jak naše životy ovlivňuje láska a jak moc je důležité žít v harmonii a rovnováze. Udělejte si malou inventuru a dnes večer, než půjdete spát, tak někomu řekněte, že ho máte rádi. Přeji vám krásný dobrý večer.